Ještě řeknu na začátek takovou triviálu. Jestli to nejdůležitější. Chodíte do školy proto, abyste přijde se sem, abyste se něco naučili. Naučit se člověk může jenom, když slyší věci, které si sám nemyslí. A studium stejně jako Čechna má smysl tehdy, když jste konfrontováni věcmi, které si sami nemyslíte. Teď je můžete buď přijmout nebo odmítnout. A musíte se s nimi nějak vyrovnat. A v tom spočíváte jádro každého studia. Když přijdete studovat molekulární biologii, tak je to evidentní od prvního okamžiku. Protože děláte něco, o čem nic nevíte, a všechno je nové, jakoby cizí, a to se to člověk musí naučit. Tady je to trošku komplikováno tím, že ty věci, o kterých se mluví, jsou věci, o kterých si sami také něco myslíte, velmi pravděpodobně. Oni se vyjadřují v obyčejné lidské řeči. V kontextu, s kterým jsem tady pracoval, nejsou žádná cizí slova, žádné složité věci, které by bylo třeba vysvětlovat. A je to, ale přesto je to něco, co si buď myslíme, nebo nemyslíme, a s čím se s tím máme u studentů docela problém. Rozlišit ta schopnost souvisí také s tím, že patří také to, umět rozlišit to, co říká ten text a co si já myslím. Jistě, že k vyrovnání s tím textem patří to, že si tam o něm také něco myslím a že jsem schopen němu něco říct. Ale tohle musím odlišit od toho, co jsem slyšel nebo četl. Ten druhý text, který jsem si vybral, je ještě mnohem stručnější, jsou to 4 stránky textu a měl jistě pro celou západní kulturu mimořádný význam. Jsou to 3 počáteční kapitoly Bible. Bible je velmi složitá struktura literární, která vznikala 1000 let. Jsou tam části, které jsou, pocházejí patrně z přelomu druhého, prvního tisíciletí, úryvky, citáty. Jsou tam texty, které vznikaly v 8., 9., 7. století před naším letopočtem. Ale ten text, který chci, a ta izraelská tradice s nimi pracovala takovým trošku sběratelským způsobem, že ty texty sbírala a kladla je vedle sebe. Takže čtenář Bible je překvapen hlavně tím, jak se tam ty věci jsou velmi různé. To je velmi důležitá věc, protože pokud jste byli třeba seznámeni s nějakou biblickou dějepravou, nějakým jednoduchým výkladem biblického příběhu, tak všechny tyhle výklady se snaží to všechno dát do jedné roviny a udělat z toho jeden souvislý příběh. Což Bible sama jistě není. To je sbírka knih, tady zákon, 30, které mají různý charakter, jsou různého stáří a velmi často představují také různé názory. Najdete tam texty velmi skeptické, až skoro blízké tomu Gilgamešovu, a najdete tam texty prorocké, nadšené, najdete tam texty básnické, víceméně právní, příběhy a tak dále, všechno možné. Proto si myslím, že pokud se do všech Bible pustíte, neklaďte si za úkolí přečíst celou. To jaksi jednoduše, to je nadlidský úkol. Mohu říct, že jsem Bible přečet celou několikrát, ale ne najednou. Ne od začátku do konce. To opravdu nejde. A ne sekvenční. Ne sekvenční, ne. Co stojí, co rozhodně stojí za to, je přečíst si takové vzorky těch různých typů té biblické prózy a poezie. Tedy ten text, který tady budu dneska interpretovat, příběh o stvoření a vůbec, dokud můžete v těch
prvního dňa, pokud vás to neotráví, můžete číst. Ale nejpozději ve třetí nebo čtvrté Mojžíšově je velmi, velmi udatný čtenář, jak si ochabne. To opravdu nejde. Ale stojí za to si pak přečíst nějakého proroka, nějaké žalmy, nějakou biblickou poezii, něco z těch pozdějších knih, kterým se říká mudroslovné, ty odvěké moudrosti a tak dále. A to je lepší, mnohem lepší pohled na Bibli jako text, než ta představa toho jednoho příběhu, který začíná Adamem a končí Ježíšem Kristem. Ano, úplně ty to možná řekneš, jo, ale ty texty nejsou chronologicky sehrazeny. Ten text, který tady vznikl pro těch patří těm nejmladším. Ne tomu přijde. Ten text, o kterém budu mluvit, se většinou chápe jako jeden příběh, i když ve skutečnosti jsou to dva velmi odlišné texty. K tomu se hned dostaneme. Oba dva, respektive zejména ten první, patří k té nejmladší vrstvě Bible, vznikl patrně někdy v 5. století před naším letopočtem, ale ta Bible se dlouho tradovala v podobě svitku. To, čemu dnes říkáme knihy, jsou ve starověku samozřejmě svitky. Svitek je fyzicky omezen. Svitek se nedá udělat moc dlouhý. Proto ty biblické knihy jsou většinou docela přívětivé tím, že nejsou tak strašně dlouhé. Ale zároveň, dokud to byly svitky, tak oni leželi někde na polici a bylo na tom uživateli, na tom kazateli nebo rabinovi, kam sáhne. Teprve, když začaly vznikat kodexy, to znamená vázané knihy, listy, tak vznikla potřeba ty knihy nějak vybrat a seřadit. To je to, čemu se biblistice říká kánon, ten závazný výběr a uspořádání textu. Ani ten není jednotný, Židé používají jiné pořadí knih než Evropa, než křesťané, právě proto, že tohle uspořádání proběhlo patrně nezávisle. V tom hebrejském prostředí a v tom prostředí křesťanském, řeckém. Ty dva příběhy, které tvoří úvod Bible, tam ovšem nejsou postaveny náhodou. To je sledek velmi hlubokého rozmyšlení, který nenáhodou stojí na začátku. Není jenom proto, že se jedná o jakoby chronologický začátek. To je taková trošku naivní představa, jako kdyby byl na začátku, protože mluví o začátku. Ale on fakticky o tom začátku tak moc nemluví, jak hned uvidí. On mluví o něčem, co je zcela základní a co představuje jakousi ústavu. Jakousi duchovní ústavu toho starověkého, toho celého židovství. Jak uvidíte, hned je z úplně jiného města než Gilgamesh. Protože je to text, o kterém Židé byli přesvědčeni, že si ho sami nevnesli. To je význam toho, čemu se židovství a křesťanství říká zjevení. To text, který na rozdíl od Gilgameše, který sice vznikal po staletí a už pracovalo na něm spousta lidí, přesto je to něco, co je lidské dílo a chápe se tak. Bible sama se v očích svých autorů a těch redaktorů takhle nechápe, ale chápe se jako zjevení, jako jakési sdělení, které lidé dostali od Hospodě. A to je význam toho, proč se Bibli říká Písmo svaté, Boží slovo, zjevení. Uvidíme za chvíličku, v čem se to projevuje. A
Samozřejmě na začátku, na tom začátku pochopitelně záleží, protože nejenom moderní čtenář začne, ale se přestane. Takže ten začátek má vysokou frekvenci čtení přirozených důvodů právě v tom kodexu. Ale není to jenom z tohohle důvodu, je to také proto, že ten začátek, který vlastně není příliš etický, umožňuje říct naprosto zásadní věci o tom, jak si toto zjevení představuje lidskou situaci ve světě. Na chvilku si vysvětlíme, proč třeba ten první text tu látku dělí do 7 dnů. Ty dny nemají nic společného s nějakou chronologií, ať už tradiční nebo jinou, což je zřejmé už z toho, že slunce, které odděluje dny a roky, přijde na řadu až 4. den. Takže tam žádná chronologie předtím nemůže být. Už jsme si řekli, že když čtete starý text, tak nemůžete předpokládat, že je nesmyslný. A je trošku podezřelé, když si člověk myslí, že ty autoři byli hlupáci. Je to podobně jako Gilgamesh, je to text pověřený tisícileté tradicí. A lidé, kteří si myslí, že všichni naši předkové byli hlupáci, myslím, že tady na této škole opravdu nemá co dělat. Jakkoliv je to dost rozšířený postoj současně. Takže naším úkolem je pokusit se pochopit, co se z toho textu pochopit dá. A pak si k tomu vytvořit své stanovisko. Takže ten první text pojímá tu látku tak, že ji rozděluje do těch dnů. Můžu hned prozradit, jaký je to smysl. Jedna z těch zásadních věcí pro celé židovství je posvátnost sobotního dne. A jak se později Bibli na to několikrát odkazuje, ta posvátnost 7. dne je dána tím, že Hospodin 7. den přestal pracovat. Takže Žid, který světí sobotu, a křesťan, který světí neděli, dodržuje to, co je položeno v samém základu světa. To je důvod těch 7 dnů, jak se výslovně říká později, když Bible chce zdůvodnit platnost přikázání. Ale kdyby to tuto zůstalo, tak je to pokušení chápat to jako jakousi chronologii příliš silné. To je jeden z důvodů, proč je k tomu připojen druhý text, který po žádných 7 dnech nic neví, a dívá se na to všechno úplně jinak. Ten druhý text, který začíná Genesis 2.4, je dokonce oddělen takovou přepáškou, tam říká, tak byla dokončena nebesa i země se všemi svými zástupy. To je jakýsi kolofon, závěr toho prvního textu. A teď následuje něco úplně jiného, co začíná slovy. A toto je rodopis nebe a země, jak byly stvořeny. A teď následuje druhý text, který se na to dívá úplně jinak, po žádných 7 dnech nic neví. A na rozdíl od toho prvního textu, který se na to celé dívá jakoby očima jakéhosi nadpozemského pozorovatele, jako kdo mohl pozorovat věci, které se odehrály dřív, než byly na zemi lidé. Kdo mohl pozorovat mimo možnosti lidského poznání. A když to naopak, ten druhý text se na to dívá očima účastníka, jako kdyby byl sám přitom. To je ten slavný příběh o zahradě Eden, o Adamovi, Evě a jablku a Adovi. Podívejme se teď, takže to je jakoby takový celkový rámec, jenom doplním, že tenhle ten způsob, že se důležité věci vypravují dvakrát, a to ne úplně stejně, když se fakt v té Biblii opakuje mnohokrát. A jak si
vrcholem je potom v Novém zákoně, jsou čtyři evangelia, která líčí tutéž věc, tentýž příběh Ježíše z Nazareta, každý trošku jiná. Tohle není náhoda. A já jsem osobně s jinými vykladači také přesvědčen, že tady je jaksi redaktorský záměr, který si uvědomuje, že se mluví o věcech, o kterých se vlastně mluvit nedá. Jak mluvit o počátku? Počátek je vždycky neviditelný. Vidíme, nikdo nikdy neviděl, jak začíná člověk, jak začíná nějaká věc. A tedy se o něm nedá mluvit prostou řečí. A vždy je hodný ten dvojí pohled, který se navzájem nějak vyvažuje a koriguje. To je onom soudu i tento případ. A tak budeme ten text také číst. Už jsem řekl, že ten první, který je mladší historicky, je vlastně jak v jistém smyslu encyklopedický. On chce postihnout celek světa, který je rozdělen do těch sedmi dnů, jakoby v nějakém, řekněme, desetinném třídění nebo sedminém třídění. Uveden do jakéhosi pořádku. Věci jdou po sobě, ku podivu tak, že jsou lidé, kteří v tom obdivují to rozdělení, že ta celá věc začíná světlem. To je, a můžete říct, no, dnešní fyzika také začíná energií. Dřív, než vzniknou hmotné částice, je tu nějaká energie. To je zajímavé a myslím si, že to moc daleko nevede, protože to není záměr těch autorů. A pak následují prostě ty věci tak, aby čtenář nebo Izraelita, věřící Izraelita, aby s čímkoliv se setkal ve svém životě, s čímkoliv udělá nějakou zkušenost, si mohl zařadit do jednoho z těch sedmi dní. V tomhle smyslu je ten text jaksi encyklopedický, to je chce zahrnout všechno, s čím se člověk může setkat. A odlišit ho od Hospodina, který to všechno vytvořil. Jeden z těch podstatných rysů toho textu, který se velmi liší od jiných kultur, spočívá v tom, že Hospodin je tu vnímán jako sice působící, jako ten, který tu věc uvedl, stvořil, to sloveso je v Biblii jedinečné a nepoužívá se pro metaforické význam. Není to tak, že by se mělo říct, že Mácha stvořil Váse. To není žádné stvoření. Stvoření je v Biblii. Proto je zvláštní sloveso. A Hospodin sám je mimo ně. Tím se podstatně liší od těch představ, včetně Gilgamešovských, které ty bohy sice vidí jako člověku nadřazené, případně nesmrtelné, jako v tomhle případě, ale zároveň jako bytosti, které patří do téhož světa. Jsou na nebi. Na rozdíl od nás, smrtelníků, kteří žijeme na zemi a končíme pod zemí. Ti nesmrtelní bohové jsou nad zemí, ale jsou běžně přístupní, vedou jakési. A člověk do té jejich společnosti může nahlédnout. Vzpomeňte si, jak se bohové radí, jak se mají pomstit Gilgamešovi za to, že přesáhl pravomoci smrtelníka. Takže cituji první verše, ty znáte, ty jsou slavné. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Nebe a zemi je nebiadis, to je taková figura v Biblii častá. Hebrejština je chudá na abstrakta. A když chce vyjádřit nějaký celek, tak to obvykle dělá tak, že řekne dvě věci. Takhle vzniklo to, že člověk je tělo a duše. Celek. Takhle vzniklo, když se řekne, dnem a nocí. Celé.
to nebe a země je celek toho, s čím se člověk může setkat, s čím může udělat nějakou zkušenost. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Ale nad vodami se vznášel duch Boží. I řekl Bůh, buď světlo a bylo světlo. Řekl to. Stvoření začíná tím, že musí být vidět. Aby člověk mohl udělat nějakou zkušenost, aby tu bylo něco jako svět, musí být vidět. A točka si všiml, že to české slovo svět souvisí se slovesem svět, se slovem světu. Tak je to i v některých jiných jazycích, že naši dávní předkové chápali svět jako to místo, kde je vidět. A teprve ve světle mohou vystupovat věci, s kterými pak můžeme dělat zkušenost. A druhá důležitá věc, to světlo Bůh tvoří tak, že to řekne. Jednak ta metafora řeči je tak, v takové té filozofické pozdější představě Boha, jako je třeba Platon, není možné, aby Bůh mluvil, protože nemá ústa. Nehmotný, nehmotný, a tedy nemůže promluvit, má řeč je hmotná věc. Nicméně ta metafora tady vyjadřuje tu vzdálenost mezi Hospodinem a tou skutečností, do které on nesahá rukama, jak to říkají jiné metafory, jak to nikdy nepostojí, ale do které on řekne, co si. Takže svět vzniká slovem a z toho pak odvození. To má neobyčejně velké důsledky a jedním z důvodů, proč právě v téhle kultuře mohla vzniknout abstraktní věda. Protože ten svět vznikl slovem a tedy všechno, co v něm je, má nějaký smysl. Protože bylo označeno slovem. To není něco, co teprve později umožní to zkoumání mikro a skrytých struktur světa, přesvědčení, že musí mít nějaký smysl a ještě pro tu začínající vědu pozdního středověku a raného novověku je jasné, že to má smysl právě proto, že to vzniklo slovem. Následující věc. Viděl, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. Už ve čtvrtém verši se objevuje jaksi skandální tvrzení, že ten svět je dobrý. To je něco, co přece odporuje naší zkušenosti. Naše zkušenost ze světa je, že je všelijak. Někdy lepší, někdy horší. Ale ten kategorický výrok, že je dobrý, je něco jaksi zcela mimořádného, co také má obrovský význam, velmi veliký vliv, rozhodující vliv pro celou tu židovskou a křesťanskou kulturu. A v tom prvním příběhu se to stále opakuje. Až nakonec, když je všechno hotovo, tak se řekne, že to je velmi dobré, škoda by toho nebylo. A teď následují další dny, kdy se oddělují vody nad nebem, pod nebem. No, to je stará představa, že když prší, tak tam nahoře je klemba, na které vidíme hvězdy, ale ona je jakoby děravá, tak občas zkresný díry prostě prší. Ale jak si člověk může žít jenom tam, kde je ta voda, nebo od té vody oddělena. V češtině máme výraz průtrž mrače, který původně znamená, že se tam něco protrhlo. A když se tam něco protrhne, nastane potopa a tam se pak nedá žít. To je konec světa. Provalí ty vody, tak je s člověkem konec. Jeden takový detail.
v té představě toho prvního textu vzniká suchá země tak, že nejdřív je ta země pokrytá vodou celá. A teprve potom na boží příkaz, hospodinu příkaz, se ta voda schrne někam a tím vznikne souš. To dnes víme, že je charakteristické pro všechny kultury, které žijí u moře, které chápou, které vidí svět ohrožený vodou a ne suchem. A které si tedy vznik světa představují tak, že nějaká dobrá bytost prostě tu vodu odhrnula, takže se tady vytvořila souš, na které můžeme žít. Může se žít teda. Na to následuje, když se vytvoří suchá pevná země, tak na ní vyrostou zelené byliny, které se rozmnoží semeny a ovocné stromovy. Jmenují se tady rostliny, ale důraz je na tom, co je člověku užitku. Ovocné stromy jen tak nevyrostou po potopě. A teprve teď, když už je země suchá, oddělená od moře a je už se zazelenala, přijdou na řadu světla. Cituji, je řekl Bůh, buďte světla na nebeské plentvě, aby oddělovala den od noci. Budou na znamení času, dnů a let. Ta světla, ať jsou na nebeské plentvě, aby svítila nad zemí. Stalo se. Učinil tedy Bůh dvě velká světla, větší světlo, aby vládlo ve dne, a menší světlo, aby vládlo v noci. Učinil i hvězdy. Tohle je vyložená polemika s těmi sousedními kulturami, které ve slunci a do jisté míry měsíci viděli božstva. Ta myšlenka je celkem přirozená, jak ji můžeme sledovat třeba v egyptské mytologii, že ve slunce by nic nebylo. Ve slunce nic není možné. Člověk žije jenom proto, že je slunce. Všechno roste, všechno žije, co žije, žije proto, že svítí slunce. A přitom je ta metafora ještě krásná tím, že slunce je něco, na co se nemůžete moc dobře podívat. Dneska máme na to začazení sklíčka všelijaké, ale normální člověk se slunce moc nevidí. A není radno se do něj moc koukat. I tohle je jaksi vyjádření, i v té egyptské mytologii je to vyjádření jakési vzdálenosti mezi tím tvořícím božstvem a tím smrtelníkem, který se na něj nemůže pořádně ani podívat. Ale kdyby je to dovedeno v úsledku v tom, že tahle světla, tohle jsou prostě, to jsou účelové věci. Ty jsou tady kvůli něčemu. Jsou proto, aby se odděloval den a noc, aby bylo vidět ve dne a aby se dalo spát v noci. Tam je taková drobnost vedejší a samozřejmě má vlastní jméno pro slunce a měsíc, ale ten text ho nepoužívá. Se mu vyhýbá a říká tomu lampy, svítilny. Jako účelová věc. Jako zařízení, jako v bytě máte svítidlo, tak v tom světě je klenba a na ní jsou světla. Když se následuje den, kdy jsou stejně stvořeny živočichové ve vodě a nad zemí, zase se používají taková slova, hemžete se vody živočišnou a větí a létavci létejte nad zemí pod nebeskou plnou. Ty stvořil Bůh veliké netvory a všelijaké hbité živočichy, jimiž se zahemžili vody a všelijaké druhy okřídlených létavců. A zase viděl, že Bůh jim požehnal, ploďte a množte se a naplňte vody v moři.
létavci, ať se rozmnoží na zemi. A teprve pátý den přijdou na řadu ostatní živočichové pozemští, kde se výslovně vyjmenovávají kategorie dobytka, to znamená živočicha, který člověk pěstuje, plazy a různý rozmanité druhy zemské zvěře. A teprve potom závěsu na západní živočichy přijde na řadu člověk. Učíme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad morskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí, i nad každým plazem, plazícím se po všechnosti. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, jako muže a ženu je stvořen. Co to znamená, že člověk byl stvořen božímu obrazu, to si o tom se vykladači dodnes, nejenom teologové a filozofové, dodnes přou. Co se tím asi mohlo myslet? V čem ta obraznost vlastně spočívá? Když Hospodin je v tom starozákonním pojetí, Hospoda není možné vidět, není možné se na něj podívat. V čem spočívá? Jak může být člověk jak obraz? Byl stvořen jako muž a žena, sexuální dimorfismus, nic zvláštního, žádný problém. A řekl Bůh jim požehná, řekli, ploďte a množte se a naplňte zemi. Odmaňte ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nade vším živým. Následují verše, které řeší otázku, kterou si člověk normálně neklade. Totiž, jestli má právo se živit tím, co je vedle mě. Jestli má právo něco sníst z toho, co roste po zemi. A tohle je problém, který třeba v indické staré literatuře se řeší takovým velmi drsným konstatováním. Prostě svět je udělaný tak, že jedni žerou druhé. Vedle na to má tady výslovně a říká, že člověk to oprávnění dostává. Zemská zvěř, ptactvo dostává za pokrm zelenou bylinu, kromě člověka. A tady vlastně stvoření končí. Bůh dokončil své dílo, které konal, přestal konat veškeré své dílo. Požehnal, posvětil sedmý den, neboť v něm přestal konat veškeré své svořitelské dílo. A tohle je verš, za který vděčí Židé v sobotě a my neděli. K tomu, že to takhle stojí tupy, tak to západní kultuře se prosadilo, že sedmý den se nepracuje. To se zkoušel jeden egyptský panovník, neúspěšně o pár století dříve, a je to jakýsi západní vynález, který ochotně pak převzali i ostatní kultury. Špatně, že jednou za 7 dní si nemusel pracovat. A teď jakoby nic, střih. Toto je rodopis nebe a země, jak byly stvořeny. Tady se nemluví o ničem, co je člověka. Říká se jenom, v den, kdy Hospodin Bůh učinil nebe a zemi, nebylo na zemi ještě nic, neboť Hospodin nezavlažoval zemi deštěm a nebylo člověka, který by zemi obdělal. Druhý text pochází z jiného typu kultury, spíše pouští nebo polopouští, kde ta základní lidská zkušenost je, že něco může růst, až když zaprší. Zatímco ta jedné kultury se bojí toho, že je spláchne voda, tyhle se bojí toho, že nebude pršet. A aby něco vyrostlo, tak je potřeba, aby pršelo, aby se o to někdo staral. Zatímco v té asi přímořské kultury je spíš ta zkušenost, že jakmile je voda, tak tam bují všechno samo v sebe.
To je pouští, je to jinak. Musí pešet a musí se někdo o to starat. Možná jenom. A je vytvořil Hospodin Bůh člověka, prach ze země, a vdechl mu vřípí dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Ten druhý příběh vidí původ člověka jinak. Není to, člověk nevzniká slovem, ale je vytvořen. Tady ten prach země, někteří vykladači se domnívají, že to je materiál, to je hlína. Ale to slovo prach není hlína a z prachu se nadává teda, takže většina vykladačů se dnes kloní k názoru, že to není popis toho materiálu, ale popis povahy člověka. Člověk je jako takový je prach, který na nějakou dobu je drží pohromadě a žije a pak zase se vrátí do toho. Tak jako odvodnáš. A Hospodin Bůh vysadil zahradu v Edenu na východě a postavil tam člověka, který ho žil. Ten člověk je jeden a je postaven do zvlášť připravené zahrady. Ten pro toho člověka a teď následuje barvitý popis všech možných báječných vlastností té zahrady. Zahrada je pro nás Evropany běžná věc. Na Blízkém východě je to sen. Zahrada je něco, co si mohou dovolit jenom ty nejbohatší lidi. Stojí to strašný práce, musí se tam dovádět voda. Musíte mraky zahradníků, který to poraz zalejvat. Takže člověk přichází na svět ne v té čudové podobě země, ale je to pro něj připravená zahrada. Ten popis zahrady nebudu číst. A teď následuje vlastně zápletka. Je řekl Bůh Hospodin, není dobré, aby člověk byl sám. Učiní mu pomoc, je mu rovno. A teď přivádí člověku všechny možný zvířata. A dívá se, jestli je veme. Člověk jim dává jména a ten text výslovně zdůrazňuje, že to není jenom nějaká konvence. Já se tam... Každý živý tvor se bude jmenovat podle toho, jak ho člověk nazve. Jednou člověk se také podílí na tom stvoření tím, že těm zvířatům dává jména. Ale ač je všechny pojmenuje, pro člověka se nenašla pomoc jen vhodná. Žádný to zvíře není dost dobrý. I uvedl Hospodin Bůh na člověka mrákotku až usunul. Vzal jedno z jeho žeber a uzavřel to místo masem. A utvořil z žebra, které vzal z člověka, ženu a přivedl k němu. Člověk zvolal, toto je kost z mých kostí a tělo z mého těla. Ať se nazývá mužem, neboť je vzata z muže. Proto opustí muž svého otce i matku, přilne své ženě a stanou se jedním tělem. Ta motiv žebra je záhadný. V nějaké etologické literatuře jsem se dočetl, že existují takové pověsti, že muži mají o jedno žebro méně. Znalosti anatomie byly v těch předkulturních společnostech příliš také, tak snad to bere z toho. Ale to je jistě motiv, který někde šli myslet. Ale to, co je podstatné, je, že žena je vzata z mužova těla. Jednak přijde na řadu až druhá, ale nedá se říct, že je od muže oddělen. Je to obrácený postup, než v těch mýtech o androgynovi, které jsou velmi rozšířené ve starověku, chápou vznik pohlavního dimorfismu tak, že původně byl člověk obou pohlaví a byl kulatý, měl čtyři nohy a běhal tak rychle, že ty bohové se ho začali bát. Moc čitelný. A tak ho rozsekli na půl.
Takže je muž a žena jsou půlky toho androgyna, které přirozeně chtějí k sobě. Teprve dohromady jsou celý člověk. A zároveň se tady říká, že muž odejde ze své rodiny a připojí se ke své ženě. Stanou se jedním tělem a tedy z hlediska antropologického, klasické antropologie, je to jaksi uspořádání, kterému se říká matriolokalita, že se ženich stěhuje za nevěstu. Pak později uvidíme, že když se objevuje i ten obrácený princip, že žena se stěhuje za mužem, který je běžnější. A teď, když to takhle vznikne, tak hned se ukáže, jak ten muž a žena nyní jen tak. Teď vstupuje na scénu had, o kterém předtím nebyla žádná řeč, ale jak jsme viděli, ten druhý text si nedělá starost s tím, kde se něco vzal. Prostě bylo to tak. Na rozdíl od toho prvního, který se stará o tu systematiku. Objeví se had a začne mluvit ženě. Jak to Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odpověděla, plody ze stromu v zahradě jí smíme. Jenom z toho stromu, který je uprostřed zahrady, nám by řekl, nejeste z něho, ani ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had jí přemluví a dopadlo to, jak jistě znáte. Tam jsem totiž vynechal jednu důležitou věc. Když Hospodin dává člověku a zvířatu právo živit se vším možným, co roste v té zahradě, tak jim také řekne, že jsou tam dva stromy na jeden, ze kterého se nesmí jíst. Cituji ten verš. Z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání dobrého a zlého však nejest, jen kdyby z něho pojedl, propadneš smrt. To je samo o sobě neobyčejně zajímavá věta. Vypadá na první pohled nesmysl, paradox. Proč tam ten strom vůbec sází, když se z něj nesmí jíst? Když už ho tam sadil, proč kolem něj nepostaví zeď? Nebo měl jedná psa? To by byl problém. Takže tady právě se domnívám, že je založena lidská svoboda. Tam není ani zeď, ani pes. Ten zakázaný strom tam je. A člověk se jenom dozví, že nemá. V tom rozdílu mezi tím, co člověk nemůže, a tím, co nemá, je teprve založena lidská svoboda. Protože kdyby to bylo tak, že člověk nic špatného dělat nemůže, nedá se o žádné svobodě rozhodnout. A k tomu na tohle to dojde a hned začerstva Eva podlehne přemluví manžela a už je z ráje je konec. Člověk předvede při první příležitosti, že tohle není schopné, že není schopen dodržet ten příklad. A je skutečně potrestán tím, že bude muset zemřít. Jak si to ti lidé představovali? Si neumíme reprodukovat. Nevíme, jak si představovali nesmrtelné duchy. Není nikde řečeno, že by člověk předtím byl nesmrtelný, ale řeč o smrti začíná až v okamžiku, kdy udělá to, co nesmí. A tohle je pak v té celé biblické tradici platí, že každý zločin, každý špatný čin se vždycky přirovnává smrti. Já jsem přesvědčen, že ta věc je těžko zkousnutelná. Víme dnes, že člověk musí být smrtelný, že jako každý živý tvor nemůže, prostě je zákonitě, musí být smrtelný, protože
se opotřebovává jako ten antientropický princip, který v něm působí, se opotřebovává a nakonec podle. Ale o tohle v té Biblii zřejmě šlo, ale je to jakási polemika. Vzpomeňte si, jak si smrtelnost vysvětluje Gilgamesh. Bohové si nechali pro sebe celý život a člověku dali jenom kousek a žárlivě střeží, aby se náhodou člověk nezmocnil té rostliny nesmrtelnosti. Tohle to vidí obráceně. Člověk dostal ten život celý, žádné smrti se tam nechal. A tu smrtelnost si způsobil sám. To nemůžete nikomu rozumně vysvětlit, ale kultura, která je takhle přesvědčená o tom, že všechny, za všechny maléry, za všechny nesnáze, s kterými se v životě setkává, si může sama, to je jiná kultura, než ta, která si myslí, že mu to nechtějí dát, že mu to někdo jiný nechce dát. Tady si myslím, že tenhle ten moment toho, paradoxně slabý slovo, že? Toho, že člověk si sám může za to, že musí umřít, to se nedá antropologicky vysvětlit. A přece to se to v té biblické tradici znova a znova opakuje, když na Izrael přijde nějaký neštěstí, tak v zápětí přijde, my si za to můžeme sami. My jsme si to způsobili. To jsou samozřejmě vrcholky, jinak normální člověk samozřejmě nadává na to, co mu někdo nedá, nebo co je mu někdo dlužen, nebo co, o co on někdo připravil, nebo vykořistil, nebo co mu sebral, nebo něco takového, ukradl. Ale ta výchova k tomu, aby člověk si zvykl, že za své životní maléry, i ty zdánlivě přírodní, si nějak může sám, je jaksi logicky neobyčejně činná. Jeden z příčin úspěchu té židovské kultury, neobyčejně ohrožené po všech stránkách, je právě tohle. Že Židé byli vychovávání v tom, že když se jim něco špatného stane, tak nemají hledat, kdo jim to ukrad, ale mají se podívat sami na sebe a přemýšlet o tom, kde udělali chybu, co udělali špatně. No a tohle je, a teď následuje to vyhnání v ráje, v uvozovkách, a popis té těžké situace člověka na světě, kde ženě nejdřív to schytá hač, proklet, odvržen, poleze po břiše, po všechny dny svého života bude žrát prach. Takový ten odpor k hadům je u člověka asi, možná dokonce u všech primátů, co dnes etologové považují za společné. To známe pokusy o malých opičkách, které nikdy žádného hada neviděli, a když se jim ukáže had, tak se strašně lekne. Takže je docela dobře možné, že to je dokonce jakési primátní výtava. Pozor na hady, pozor na to, co se plazí po zemi. Tady je to samozřejmě. Pak přijde na řadu žena, všimnáte si, že v tom textu samé, ten had, který mluví, Evě, ten se neplazí. Ten se chtěl neplazit, protože za tebe se pak se neplazí. Takže pak přijde na řadu žena, která schytá to, že bude mít trápení, bolesti, těhotenství, syny budeš rodit v utrpení, budeš dychtit po svém muži a on nad tebou bude vládnout. No a pak to nejvíc chytá Adam, uposlechl si hadu své ženy, kvůli tobě bude celá země prokletá. Po celý svůj život z ní budeš jíst v trápení. Vydá ti jenom trní a hloží a budeš jíst polní byliny.
potu své tváře budeš jíst chleba, dokud se nevrátíš do země, z níž si byl vzat. Prach si a prach se vrátíš. Adam znamená člověk. Adam je, Adam a Eva jsou, se někdy musí přijít. To slovo má obecný význam. Adam je jeden z výrazů pro člověka. Eva je forma pravděpodobně hebrejského slova, které znamená matku. A teď, takže tady ta idyla celá končí. Člověk je vyhnán, proklet. A teď ku podivu jenom přijde taková malá poznámka, než ti dva se najednou leknou, že jsou nazí. To si předtím všimli. Takže Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené sukně a oblék. Takže jsou oblečení, ale vyhnaní ze zahrady. A teď musí pracovat a čeká je trápení jako, jako smrtelní. Tohle je, snažil jsem se vám ukázat v tomto textu pár takových základně důležitých stanovisek, která vyjadřuje povaze lidského života. Člověk není na světě náhodou. Je do něj postaven s určitým úkolem, určitým posláním. To jest zacházet s tím světem, tam jsem četl jenom ten panovační verš, ten druhý příběh, to říká obráceně. Člověk je sice je na tu, je pověřen, aby o tu zahradu pečoval. Dal jsem vám toto. Postavit do zahrady proto, aby tu zahradu pečoval, a tu zahradu pečoval a aby ji hlídal, obdělával a střežil. Člověk je do světa postaven s jakýmsi posláním, ten svět je pro něj připraven vlastně a je kvůli němu. Člověk na jedné straně tomu světu vládne a na druhé straně se o něj má tak má naplnit, ale má se o něj také starat a má obdělat. Víte, v tom si pánovi zemědělci. Od toho se stará, ta země zkvétala podíle. To je jeden z nich. Druhý je ten, že člověk je do té míry svobodný, že může udělat ty hrozné věci. Tady je to zdánlivě Apálie, tak by člověk řekl, no tak to snad není tak strašný zločin. O tom, co by ten strom mohl znamenat, se také vykladači už několik tisíc let přou. Nic ničeho rozumného nedospěli. Obecně se ovšem soudí, že se tím nemyslí sexuální akt, protože ten se tady popisuje velmi dramaticky, jakože ti dva muž přilne ke své ženě a budou jedno tělo. Takže to je záhada, ale v každém případě je to ten motiv, že člověk může udělat něco, co nesmí. A v tomhle prostoru mezi tím, co můžeme a tím, co smíme, se pohybuje člověk také jako mravní bytost. Kdyby tohle rozdílu bylo, kdybychom všichni byli v plecích, tak o tom nemá smysl mluvit. My jsme lidmi jenom právě proto, že například můžeme kohokoliv poměrně snadno zabít. Protože žijeme jen sebe, je dáno jenom tím, že respektujeme, že to sice udělat můžeme, ale nesmíme. Protože říkají antropologové, že můžeme chodit po ulici bez zbraně, je jenom
důsledek toho, že rozlišujeme mezi tím, co fyzicky můžeme, a tím, co smíme nebo nesmíme. Do toho později vstoupí také právo a trest, ale to všechno je založeno tady v téhle struktuře svobody, kde je zásadní rozdíl mezi dobrým a špatným, ale člověk může, dokáže udělat i to zlé. A kdybychom teď četli dál, tak následující stanice, následující zastavení toho příběhu je vražda Kaina na Abelovi. To je taky moc zajímavý text, taky se ale toho už vás ušetří. A mezi tyhle ty základní pověď, který se díky tomuhle textu té židovské a aspoň starší křesťanské kultuře učili už malé děti, tak se už v dětství dozvěděli, že ten svět je dobrý. Že to, co je na něm špatně, za to mohou lidé. Ne ten svět. Že když se něco stane, mají se dívat, co udělali špatně. A mají tady ve světě to poslání, kterému se hned na začátku zpronevěří, a vlastně celá ta historie se pak chápe jako jakýsi návrat k tomu, co tady kdysi bylo na začátku. Tenhle motiv se v Biblii také objevuje. Jsou tam ovšem dvě takové větve. Jedna, která to rozuzlení vidí v návratu do té zahrady, a druhá, která ho vidí v novém stvoření, jak o něm mluví některé starozákonní, zejména novozákonní texty, ale to už není dnešním tématu. Přátelé, myslím, že to je akorát, co vám mohu teďka říct, aniž bych zatím ještě nikdo neusnul, což rozdílnuju a ocenuju, ale teď už by to jistě přišlo, takže tímhle tím skončím a teď je na vás čas, jestli chcete něco namítnout, doplnit, nebo se na něco zapomínat.